místečko máme za sebou a tak se hodí. Je, domáci, už jsou tady. Tady, už máme vyšší čas, podívejte se na ně, jo. Tak já si vyposlechnu, čím mě opijou a vy se mrkněte na rekapitulace. Rekapitulace. Až se ti jednou bude zdát. Startovní číslo 1, až se ti jednou bude zdát. Jakub Smolík a Tommy Records. Že je to jenom pohádka, pohádka pro děti. Já vím, když se dva políbí, že to nemusí být z lásky. Startovní číslo 2. Přízraky Daniela Landa, Monitor EMI. Jsou jako dva přízraky, co vodně. Máme před sebou zlato, první místo, ale vám je jasný, že prostě vám musím oznámit, jak to vypadá taky od 7. do 11. místa, ale úplně nejdřív. Já bych tenhle vstup pojela trošinku jinak, než to je vždycky zvykem, jako nebudu se až tak moc usmívat, budu hrozně drsná, protože mám drsný prsteny a takový vítězství a prestiž, tak to je děsivý boj. Mám tady zbraň, jsem ten terminátorka. Tak říká se, že se s tím musí zacházet něžně, i přesto, že je to prostě tak odstrašující a tak děsivě složitý na mě, tak ale budu se snažit. 7. až 11. místo. Monika, Snap, CNC Music Factory, Ivan Hlas a Sinéad O'Connor. Takže ten naprosto přesný zásah do černého nebo do červeného je... Jo, já jsem skoro z toho ohluchla, možná i z té muziky, kterou vy máte rádi. Startovní číslo 11, Two Brothers on the Fourth Floor a Dreams, sny. Prosím vás pěkně, ale nesměte nikdy o takovémhle strašném hluku. Startovní číslo 11, EMG Toko. To byla válka barev, ale já vám teď taky něco ukážu, jo? Takhle je to pozitivní. A pozor, teď negativní. Dobrý, co? Tak ještě jednou. Pozitivní, jo? A pozor, pam, negativní. No, tak konec. Ježíš, co blázníte, černobílá? Teď v barvě je to takový nějaký dost živější, ne? Tak, jo, už je to v pohodě. Tak, startovní číslo 3, kapela Cut and Move a I'm Alive. EMI.